Petře, Petře, dělej, já tě zvu, ty mrtko. Pojď sem, Petře, dělej, dojď si pro mě. Pojď ke mně. Petře, uděláme tady show, ty vole, ty a já bez trika. Pojď, napustíme tady bazén. Jo, nebo to uděláme v obýváku, ten mám větší, ať máme prostor pro sebe. A prostě to rozjedeme, Péťo. Stejně teďko nic nevychází, bo je léto, ty vole. Diváci potřebují nějakou show, já jsem pro. Let's do it, do píči. A nebo si to necháme,